musím opravdu říct, že asi na Davis Cupové stra jsem asi přijel zatím v nejlepším rozpoložení, ve kterém jsem asi kdy přijel, a doufám, že mě to nějakým způsobem nesváže a že to dokážu předvést. Na kurzu vždycky bylo velice vidět, jak mě to psychicky svázelo, a vlastně předvedl jsem vždycky poloviční nebo třetinový výkony, než jsem předvedl třeba na turnaji, takže já doufám, že nějak nad tím nebudu extra zbytečně moc přemýšlet a že prostě na ten kurz půjdu s čistou hlavou a prostě budu se soustředěné, že budu soustředěně hrát prostě svůj nejlepší tenis. Já myslím si, že ty poslední Davis Cupy už se po každý zlepšovaly, ty výkony už nebyly až tak na houpačce, už víceméně nebylo to tak hrozný, jak třeba před 5 lety, kdy opravdu jsem tu tíhu z odpovědnosti vůbec nesnášel a prostě ty výkony byly mizerný, takže tak nějak samozřejmě i tím věkem, i těma zkušenostma, možná i tím, že samozřejmě, že se ta generace vlastně totálně obměnila a vlastně vždycky je tak nějak i pro mě příjemnější samozřejmě, když to řeknu blbě, když vlastně jsem v tom týmu jeden z těch nejzkušenějších, než když jsem vlastně byl, i když už třeba jednička nebo dvojka třeba s Tomášem a s Radkem, tak prostě člověk pořád k ním jakoby zlížel a pořád vlastně tam to očekávání i z jejich strany samozřejmě bylo, protože je to přirozený potom po těch všech úspěších, který byli, tak na to navázat by nebylo lehký pro nikoho, takže myslím si, že prostě je důležitý opravdu tak nějak to, co bylo a to, co se povedlo, prostě hodit za hlavu a snažit se napsat nový příběh, a takže myslím si, že tak nějak všechno dohromady, a doufám, že jsem na správné cestě k tomu, abych předváděl dobré výkony v Davis Cupu. Měl jsem to spoustukrát na jazyku, opravdu jsem, myslím si, že hlavně po tom Maďarsku, když se teda vyhrálo samozřejmě, tak tam jsem byl opravdu takový zlomenější, dá se samozřejmě říct, že i s tou Bosnou, vlastně, když jsem potom ten druhý zápas nezvládl, tak člověk si říkal opravdu, že vlastně proč to hraju, vlastně jaký je ten význam nebo smysl, když potom vlastně člověk se na tom Davis Cupu totálně vyšťaví. Většinou jsem ještě onemocněl, protože mě to psychicky totálně vlastně semlelo, takže vždycky jsem tam ty myšlenky měl a vždycky jsem říkal, že přece to jen tak nevzdám, přece jen tak nezahodím tu rukavici a neřeknu, že na to prostě kašlu, protože si myslím, že jednoho dne, až prostě skončím nebo až budu mít třeba velký děti, tak člověk tady na ty věci přece jenom bude vždycky vzpomínat, je to prostě reprezentace a to člověk prostě nehraje každý týden, prostě vždycky to jsou nějaký bloky v roce, kdy prostě člověk nehraje sám za sebe, ale hraje za celý stát, sleduje to spousta lidí a myslím si, že spousta hráčů nebo spousta lidí by prostě si přálo být vlastně v té pozici, že by prostě mohlo vlastně hrát pro svůj stát, a takže to byly vždycky takové ty věci, které prostě potom nad tím převládly a člověk naopak se prostě snažil hledat cestu, jak tak nějak z té pračky ven a jak vlastně najít tu cestu, aby prostě mohl opravdu hrát vlastně ten svůj nejlepší tenis.